Já jsem se, když jsem teda měl tu řeč o tom Vagrantu, tak už jsem věděl, že existuje nějaký projekt Docker. Protože na Wiredu, na tom webu, strašně dávno jsem četl nějaký článek o tomhle, kde se teda všel jako z sci-fi a viděl jsem, co to zhruba jako je, nebo tak to nějak popisovali, ale nikdy jsem neměl sílu se k tomu dostat. A až teď pod tíhou jako dnešního termínu jsem říkal, že bych jako si měl jako něco asi ještě připravit, protože by to přijde jako logické jako pokračování toho, co jsem říkal v tom září. A ještě se to umocnil tím, že dneska měl mluvit Martin o Angularu, ale psal, že on nemocně doma nepřijde, tak jsem to prostě musel nějak domastit. Tak jsem si připravil řeč k tomuto. Ale prosím vás, berte to všechno s rezervou. Já budu určitě jako se přeprptávat, jako já nemám úplně ujasněné některé věci. To, co vám teď tady o tom bylo říkat, tak je zkušenost za poslední 3 dny, kdy jsem si četl prostě nějaké články a zkoušel jsem se to jen tak naprutko v konzoli, ale nemám s tím žádnou praktickou zkušenost, že bych to někde reálně použil. Nicméně je to jako fakt zajímavé, jako to aspoň jako v takové formě nějaké stručné jako předat, protože si myslím, že uvidíme třeba za půl roku, ale myslím si, že to je jakoby hodně zajímavý projekt, který se možná z toho stane něco ještě většího. Docker, zase jsem popsal nějakou specifikaci, kterou jsem našel na webu. Když se mluví o Dockeru, tak se mluví vždycky o nějakých kontejnerech, což ostatně tady ta verliba na sobě jako nese. Ty kostičky, to jsou jako takové ty kontejnery, ve kterých se vozí zboží přes moře. Tak v Dockeru se mluví o kontejnerech, které můžou obsahovat aplikaci libovolnou, kterou tam prostě do ní dá, co do ní narvete, to tam je. A pak se k tomu nestavíte jako k aplikaci, ale jako ke kontejneru, který můžete jednoduše prostě přenášet do různých jiných kontextů a spouštět ho tam. Dokonce tak, jakože na svém lokálním stroji si něco připravíte, nějakým způsobem to zabalíte a pak ten produkt vezmete, aniž byste s tím cokoliv jako dělali, tak to pustíte stejně jako na serveru, jo, nebo prostě u někoho jiného, nebo prostě, nebo třeba dokonce dneska jsem viděl, že je ten aparát okolo toho Dockeru i na Raspberry Pi, na tom malinkém kompíku velikosti kreditní karty, tak i na tom připravíte si tady Docker a foukne to tam a on tam jako jede, jo. Takže Docker je nějaký projekt, který zahrnuje aplikace do kontejnerů a pak všechno dál se týká těch kontejnerů. Je to o tom, že jsou lehké, přenositelné a snadno jako se s nima pracuje. Já jsem si vytípal nějaké obrázky z jejich prezentace, oficiálně jsou hrozně hnusné, ale jako trošku vypovídají, o čem to je. Oni tu situaci s tím Dockerem nebo tu filozofii Dockeru přirovnávají situaci v nákladní dopravě před rokem 1960, kdy prostě se vozili na té horní půlce, jsou jakože různé typy nákladů, jakože krabice skladná, můžou se štosovat na sebe, ale třeba na auto, jak si ty sudy dávat nebudete, nebo třeba klavír, jako je úplně blbý tvar, zase třeba kafe, prostě ten pytel, který se můžeš lánout kdekoliv. A všechny tyhle ty věci se musí prostě přenášet už z továrny, přes moře, do obchodu, někde se musí skladovat. A když nebyl unifikovaný nějak ten jejich tvar nebo něco, tak se s ním hrozně špatně manipulovalo. Situace na současně jako na vývoji těch webových aplikací je jako podobná v tom, že ta vaše apka je typicky složená zase z několika samostatných částí, tam to nahoře jako vyjmenované. Řešíte statický web, servírujete prostě CSS, obrázky, pak tam máte vlastní apku, pak tam máte třeba nějaké procesy na pozadí, máte tam databázy, máte tam třeba frontu, máte možná API. Prostě dalo by se takhle rozjet do spoustu nějakých jako takových samostatných celků, které tam máte a které musíte vždycky rozjet, nejčastěji na svém vlastním vývojářském stroji, pak to překlopí se do fáze, to musí dát nějaký devel, pak to musí jít na nějaké produkci a každé to prostředí vždycky malinko jinačí, není to nikdy 100% jako stejné a je s tím strašné práce. Jako my teď máme v tom energomonitoru v podstatě jenom dvě prostředí, jako ten lokální a ten produkční. Teď řešíme prostě ten devel, kde se to bude nějak snad už jako automaticky testovat a podobně a je s tím prostě strašně moc práce, protože se to musí znovu a znovu nějak řešit. My si to ulehčujeme, nebo jsme si to jako ulehčili tím, že kdysi historicky zase vznikly nějaké skripty, které dokážou ty mašiny se skládat, takže to nemusíme dělat ručně, ale i přesto je s tím prostě strašně moc práce pořád. No a Docker říká, že, nebo Docker přichází teda s tím kontejnerem, který nám slibuje to, že ať už je to cokoliv, jako jakýkoliv kus toho vašeho kódu, tak vy ho prostě vezmete, šoupnete ho dovnitř do toho kontoše a pak ten kontoš tak, jak je, leží a běží, tak ho necháte běžet u sebe, na tom serveru a tak dál, bez ničeho, aniž byste řešili jako nějaké změny uvnitř v tom kontejneru. On to zůstane pořád stejné.
Tady je takové drobné srovnání, o čem jsou ty kontejnery a o čem jsou klasické virtuální mašiny. Zase z kontextu toho, z toho Vagrantu a VirtualBoxu, jak jsem měl v září to povídání, tak když my jsme si chtěli rozjet nějakou tu napodobeninu amazonní struktury u nás na počítači, to znamenalo, že jsme měli na lokále rozjetých 5 strojů, 5 virtuálních mašin. A to bylo přesně ten levý, to byla přesně ta levá strana. Ten server to byl jako počítač, host OS to byl ten Mac, hypervizor tam nebylo nic, že? Tam byl ten VirtualBox, ale měli jsme tam potom 5 mašin, na každé z těch 5 mašin jsme vždycky testovali Ubuntu, na každé z těch 5 mašin se spustil nějaký ten buildovací skript, který tam natáhal všechny závislosti, všechny knihovny a do každé z nich se natáhla aplikace a každá z nich se přizpůsobila trošičku té roli. To znamená aplikace, která plnila jakoby požadavky z webu, že to byla ta webová aplikace, tak byla nakonfigurována trošku jinak a měla jiné závislosti než aplikace, která řešila zpracování tasků v pozadí z nějaké fronty. To byl ten levý případ. Ty kontejnery v podání Dockeru, to je trochu jiné. Tam furt jako zůstává samozřejmě nějaký systém a tak dál, ale vy se zbavujete VirtualBoxu jako úplně, na Linuxu úplně. U mě na Macu to nejde se zbavit úplně, ale je tam ten rozdíl, že já teď tady mám jeden jediný VirtualBox nebo jeden stroj spuštěný, takový větší, a v něm spouštím ty kontejnery. Takže nemusím mít 5 mašin, startuji jenom jednu a v ní mám kontejnery. A co na těch kontejnerech je strašně zajímavé, je to, že oni dokážou, jak říkal třeba Petr teď před chvíli, že ten Microsoft koketoval s tou myšlenkou, že je tam třeba 10 Windowsů a sdílí nějaké stejné věci, tak to ten Docker umí. On umí prostě nasdílet do těch kontejnerů ty společné části a jenom ty rozdíly, které jsou jinačí, se nesou v tom kontejneru samotném. Je to takové strašně jako abstraktní teďkom, ale je to zajímavé. Aby jsme se dostali trošku jako do nějakých jako konkrétnější roviny, tak jsem to připodobnil tady téhleté rovnici. Jo? Proč to pozadí takové? To vysvětlím. Docker je v podstatě Linux, tam je hodně Linuxu, protože z Linuxu se využívají dvě takové důležité komponenty. První je LXC, to je nějaký přeskladka Linux Container, to je něco, co umí kernel Linuxový už hrozně dlouho a zase na Wikipedii jsem vyčetl, že to snad pochází ze Solarisu a předtím ještě to snad bylo ve FreeBSD nebo někde, prostě ty kořeny sahají až snad do roku 2004 nebo tak nějak, jako hodně, hodně daleko. A je to v podstatě o tom, že dokážete na tom stroji v procesu, jako normálně stejně jak když spustíte nějaký select nebo nějaký programek, tak dokážete spustit proces, který je izolovaný od svého okolí a dokáže dělat jako virtualizaci na úrovni té procesové. Jo? Že je úplně odstíněný a využívá, nemusí nad ním být nějaký umělý stroj, nějaký umělý systém, on využívá prostředky toho systému, ve kterém jede, ale je hrozně jako izolovaný. A druhý mechanismus je AUFS, se to jmenuje, to je nějaký zvláštní file systém, který zase umí to, že pracuje s nějakýma vrstvama. Vy si můžete definovat, že na základní nejnižší úrovni je nějaká vrstva, nějaký file systém a řeknete, tohle je jenom read-only. Tady prostě nemůžete nic zapisovat a tam si definujete nějaké systémové soubory, binárky a tak dále. Vrstvu nad tím řeknete, fajn, ale já chci mít tuhle binárku jinačí, tady bude něco jiného a tady tohle můžu zapisovat. A těchto vrstev tam můžete mít několik a on to potom slije do jedné jediného jakoby file systému, to ten systém to vypadá jako transparentní, že to je klasický file systém, ale on, když to má takhle rozdělené, tak on dokáže dělat ty diffy. Vy můžete v Dockeru říct, že ten kontejner je odvozený z obrazu Ubuntu, prostě Linuxová distribuce Ubuntu, tak tady to máš, tohle to je ten tvůj základ, na který nesmíš šahat a veškeré změny, které tam uděláte, se uloží do vrstvy nad tím. A když potom s tím dál pracujete, tak on operuje jenom s těma diffama. Když potom tam uděláte nějakou změnu, tak se neposílají někde celé ty binárky, celý ten file systém. Tam se pošle jenom informace o tom, že ten základ je nějaký, který už je někde uložený, a k tomu navíc pošlete prostě jednotky nebo desítky megabyte, které vzniknou nějakou vaší činností. Takže to je ten Linux. VirtualBox a Vagrant, nebo VirtualBox, tam jsem uvedl kvůli tomu, že pořád se bavíme o nějaké formě izolace.
pořád je to způsob, jak si nezaštínit ten systém, který máte na vlastním počítači, nebo tam neustále doinstalováte nějaké další a další knihovny a dřív nebo později dostanete se do nějakého konfliktu, kdy aplikace jedna potřebuje tu knihovnu nějaké verzi a aplikace dvě nějaké jiné. Tak pořád prostě Docker, ten jako VirtualBox vám zajistí izolování, že to, co si nainstalujete, tak není ve vašem file systému, ale v nějakém meta, jo? Není to u vás. Z Vagrantu, Vagrant jsem uvedl kvůli tomu, že tam je taková podobná logika toho ovládání, že to je zase nějaká command line utilita nebo nějaký nástroj, kdy s pomocí pár příkazů vy ovládáte spouštění těch Dockerů, zabíjení, nějaké ovládání, a taky, si vzpomínáte, v tom Vagrantu byl takzvaný Vagrant file, to byl nějaký texták, ve kterém byste si popsali tu mašinu, jak se má seskládat, jaké máme parametry, tak tady v Dockeru jmenuje se Docker file. Tak to je kvůli tomu. A Git, to je strašně na tom zajímavé, tam je společná logika těch diffů a to vám ukážu potom v praxi, tam je podobné workflow jak v Gitu, tam můžete prostě komitovat, pushovat a podobně. No a ta fotka na pozadí, to je Lenka Kořínková, která vydala několik knih o dietě. A tím jsem chtěl říct, jakože je to mnohem lehčí než ten VirtualBox. Ale nikdy nezubla. Je to možné. To už jsem tak daleko nešel. Hele, tak teď se asi dostaneme k nějaké praxi. Dostaneme se k tomu poslednímu z té rovnice, k Gitu. Docker jako takový, když si nainstalujete, nebo takhle, jak to vůbec rozjet? Já jsem říkal, tak fajn, tak mám tady VirtualBox, udělám si nějakou mašinu, tak v tom Ubuntu děláme, tak rozjedu si Ubuntu, nainstaluju si to, co tam je potřeba. Já jsem podle její návodu na webu, a on to nejelo, ne, říkal, ježišmarja. A pak Lukáš mi řekl, že někde vyčetl, že existuje nějaký Core OS, což je normálně Linuxová distribuce, kterou si stáhnete, oni tam mají přímo i, myslím, Vagrant file, je to hrozně jednoduché. Já jsem jel podle jejich návodu a jel to hnedka na poprvé, bylo to strašně rychle jako zprovozněné. A Core OS je úplně parádní distribuce, která neřeší vůbec nic. Já jsem se chtěl dovystavovat Python, protože jsem potřeboval něco zkusit, ještě jako napsat nějaký program, který s těma komunikuje, s těma Dockerama. A já jsem nevěděl, jak tam nainstaloval Python, jako do toho Core OS distra. Já jsem to nezjistil, jak to tam má být. Tam prostě, asi tam nějak jde, ale jako nevím jak, tam není ten APT, já nevím, z čeho to je odvozené, jako... Já taky nevím. Já prostě nevím. A pak by to došlo, že to vlastně ani není třeba. Protože idea toho Core OS je taková, že vy to vezmete, aby to nainstalujete do toho virtuální mašiny, anebo na ten server, který někde fyzicky jede, a ten Core OS neumí nic jiného, než má v sobě už předinstalovaný Docker a nástroje, které jsou potřeba k tomu, aby ten Docker tam dobře fungoval. A nic jiného tam není. To prostě to je jenom taková matka, jak ten vetřelec nakládá vajíčka, prostě. To je prostě takový, to je fakt jenom takový prostě taková matka, která se stará o ty svoje prostě kontejnerky potom, ale nic jiného ona dělat neumí. Takže pokud budete chtít zkoušet si s Dockerem hrát, tak doporučuju, podívejte se na Core OS a udělejte si normálně image do VirtualBoxu a pak si s tím dál hrajte. Já jsem takhle udělal a fakt funguje dobře. No a teď se dostanu konečně k tomu Dockeru. Docker potom na tom systému, ať to bude jakýkoliv, jsou v podstatě dva programy. Jeden je nějaký daemon, který se stará o ty samotné kontejnery, a druhý programek, který používáte, je ten z té konzole, kterým vlastně ovládáte celý ten aparát. První z příkazů, co tady jako je tady Docker search. Tohle, když napíšete do konzole, tak hledáte, píšete mu, říkáte, hele, dobře, najdi mi nějaký obraz, který se jmenuje Ubuntu. A v tom Dockeru, stejně jako s Gitem, nebo s GitHubem nebo takhle, existuje nějaký centrální repozitář, kde jsou uložené image, jakoby obrazy toho, obrazy, ze kterých můžete udělat svoje kontejnery. Je to něco jako distro, třeba Ubuntu, jo, nebo tak. A tam už jsou i hotové, tam to není jenom o tom, že byste tam našli Ubuntu, Core OS, já nevím, jak se jmenuje ten ještě, nějaký CentOS třeba, no. Není to jenom o tom, že tam byly Linuxové distribuce, tam jsou přímo hotové image třeba, já nevím, Ubuntu s rozjetým Redisem, nebo rozjeté MongoDB na něčem, prostě, jo, tam je toho strašně moc. Prostě dáte ten hledací výraz a on vám vrátí seznam všech prostě výrazů, které se toho můžou týkat. No a vy si potom najdete některý, třeba já si vezmu ten první tady, a pak napíšete Docker pool Ubuntu a stane se to, že on vám z toho centrálního repozitáře stáhne obraz. To zatím není kontejner, to je fakt jenom obraz, ze kterého se potom kontejner bude skládat. Zajímavé na tom jsou dvě věci, že ty názvy jsou buď to takhle jednoduché, že to je jenom jedno slovo, anebo to je vždycky slovo lomeno slovo,
To první jsou, když to je v té jednoduché formě, tak to jsou repozitáře, které jsou spravované přímo tím vývojovým týmem Dockeru. Takže oni ručí, že to fakt dělá to, co to má dělat, že to je prostě vyladěné a má tam jako jistotu toho, že to je dobře udělané. Ty ostatní jsou ve formě username a nějaké jméno a to už jsou uživatelské účty, které tam ti lidi jako mají možnost posílat sami a vy si můžete vybrat od konkrétního člověka jako něco, nějaký jeho výplod. Takže záleží na tom, co zrovna chcete jako použít. Ten Docker pool to teda stáhne a tohle trvá celkem dlouho. Třeba ten Ubuntu to bylo nějaký 100 mega, to mi trvalo, já nevím, 3 minut, nebo vlastně ne, možná minutu, nebo doma jsem měl nějak rychle. Ale prostě trvá to... Třeba 3 minuty, jo? No, 20 jako, sekund. V práci mi to právě trvalo nějak díl, a prostě jsem zkoušel doma a bylo to nějaké rychlé. Takže to totiž potom cacheuje. Když jsem si to zkoušel, tak ty už, když uděláš potom znova ten Docker pool, tak už se to nestavuje akorát. Jo, ale já jsem myslím jako promazal ten image. Jsem promazal, myslím, že to trvalo díl zase potom. No, že mám to mega jelly. Takže toto je jenom jako taková poznámka, že tohle to je charakter toho Gitu, jo? Tohle to prostě někde je nějaký repozitář, který je veřejný, jsou tam dva typy jakoby účtu, jeden takový důvěryhodnější, potom takový uživatelský. Můžete, kdybyste chtěli mít svůj soukromý projekt, tak si můžete rozjet vlastní repozitář někde jinde, tak byste se k němu museli nějak jako dostat, ale jde to. A potom si normálně dívat, co tam je, stahujete si k sobě nějaké obrazy. Tak to je jako tak ten Git poprvé. Potom, jak to funguje? Je tam nějaký příkaz run, který říká toto. Ten říká, hele, dobře, spust mi kontejner, který bude odvozený z image Ubuntu. To je ta, kterou jsme stahovali na tom předchozím slajdu. Spust mi a až ji spustíš, až spustíš ten kontejner, tak v něm spust tenhle ten příkaz. Jo, a to je prostě, že to vyprintuje jenom ten nápis. To uděláte, mám se tady na řádku pod tím objeví fakt hello world, a pak se zpátky v tom Core OS. To je všechno, to nic jiného neudělá. Když byste se potom, to můžeme si vlastně, můžeme se tady fachat. Možná jo. Když to takhle copy-pastnu jenom, tak to je všechno, jo? Tam nic se neděje. Přes Docker PS si můžete nechat vypsat seznam kontejnerů, které teď zrovna běží. Když to udělám, tak tam není nic. Tím, že tam já mám teď zmenšený tu šířku toho terminálu, takže to mám druhou řádku, ale teď neběží nic. Kdybych byl tak rychlý, že bych to zároveň spustil a v jiném okně bych si dal ten Docker PS, tak bych tam viděl na chvíličku, jak tam jede ten kontejner. Ono totiž filozofie těch kontejnerů je taková, že typicky v nich budete pouštět něco, co běží pořád. Jo, nebo dlouho a pak to skončí. Nebudete to zkoušet takovéhle blbosti, jako je Hello World, to je jenom jako taková ukázka na rychlé vysvětlení, ale to užití je trošku někde jinde. Praktičtější je ale tahleta forma spouštění, která zase, je tam ten Docker run, zase tam je to Ubuntu, ale změnili se tady dvě věci. Přibyly tady dva switche a je tady jiný ten konec. V tomhle druhém případě říkáte, ty první dva switche říkají to, že má zůstat otevřený terminál a vy budete moct nějakým způsobem interagovat s tím spuštěným kontejnerem a ten bin bash říká, že v tom kontejneru má spustit bash, to znamená ten příkazový interpret, nebo jak se tomu říká, prostě to, abyste tam dokázal něco ťukat. Když to udělám, tak teďkom už jsem neskončil zase v core localhost, ale teď jsem vevnitř, teď jsem uvnitř v tom Dockeru a ještě tady z boku, to zvětším. Když tady nechám teďkom vypsat ten Docker PS. Aha, tam jsem ještě moment. Background. Stavím se první dovnitř. Tak, teď jsem Core OS. A dám Docker PS. Tak teď už tam vidím to ten druhý řádek, nebo to prostě ten třetí. To je už jakoby popis toho, co mi tam teďkom běží. To je toto. Teď jsem uvnitř nějakého prostě kontejneru. A já tady můžu normálně listovat, můžu tady vytvářet adresáře, něco. Mkdir. Rm-rf, klidně. Ale můžu třeba udělat apt get install minus yes, třeba ten Redis. A normálně teďkom jsem prostě v tom
Kontoši, instaluj do něho, no teď tady není, protože tam není aktualizovaný ten balíčkovací systém, ale on by tam normálně nainstaloval to, co tam má být, skončil by, a já bych z toho dobru potom mohl vylézt ven, teď budu zpátky v tom, v té matce, zase si udělám Docker PS, jestli tam něco je, a není tam nic. Prostě já jsem tam něco nainstaloval, ukončil jsem to, a tím, jak to ukončilo, tak on hnedka ten kontejner zase dal pryč a už tam není, jo. Ale co je na tom zajímavé, toto dál, to je vlastně jenom popis to, co jsem někomu ukazoval. Co je na tom zajímavé, je ten git, teď se k němu dostanu po druhé, je to, že vždycky, když změníte něco vevnitř v tom kontejneru, tak to můžete uložit, jako commitnout to, stejně jako v gitu. Uděláte nějakou změnu ve zdrojáku, označíte si to, že to chcete commitnout, dáte do add, dáte commit a pošlete to do nějakého repozitáře. V Dockeru funguje to samé. Tím, že on má ten vrstvený file systém, tak on si pamatuje stav toho file systému k nějakému času. A když vy v něm uděláte nějaké změny, jakože si tam doinstalujete třeba, já jsem tam chtěl nainstalovat Redis, nebo si tam nainstalujete Nginx nebo něco dalšího, tak on si to pamatuje jako diffy. A když já dospěju k tomu, že aha, tak teďko mám jakoby moment, který si chci nechat zapamatovat, tak dám Docker commit a uvedu tam nějaké tady tohleto brutál číslo, nějaký hash, což není nic jiného než což není nic jiného než toto, to je ten hash. Já když jsem byl uvnitř v tom Dockeru, tak on vždycky každý ten stav má nějak zahashovaný, tak já bych tam uvedl to 97EA a nějak bych si to ještě navíc pojmenoval, že to je můj nějaký pokus prostě. A to, co on by udělal, tak by udělal snímek toho stavu a už bys to pamatoval s nějakým, že to je zase nějaký jiný hash, je to prostě stav toho kontejneru. A tohle se dá využít úplně krásně k tomu, že já si můžu udělat to, že si stáhnu Ubuntu a teď třeba v našem případě my máme tam nějakou pajtní aplikaci. A aby ta aplikace jela, tak potřebuje jednak mít balíčky v systému, několik, pak tam musí mít nějaké balíčky v Pythonu, několik, a pak tam musí být rozjeté možná ještě nějaké jako srbetičky okolo. A já si můžu udělat jako to, že si nainstaluji plně ten systém, stáhnu si ho, aktualizuju si ho, můžu si udělat commit. Pak si můžu tam nainstalovat systémové balíčky, udělám si commit, nainstaluji si pajtní balíčky, udělám si commit a hotovo. A teď mám připravený kontejner, do kterého mi stačí už jenom najít ta moje aplikace a vím, že to pojede prostě hnedka, že už mám ten stav, který potřebuju. A ty commity samozřejmě nestačí. Aby to potom bylo v něčemu, tak musíte provést ten druhý krok a to je push. A to je zase stejné jako v Gitu. Jakmile máte takhle nějak verzovaný ten stav toho kontejneru, tak to potom můžete poslat do toho jejich centrálního veřejného repozitáře a potrhuji, že je veřejný, takže tam nedávajte nějaké klíče a podobně. Normálně to pušnete ven a v té syntaxi, že to je username, lomeno, název toho projektu, on to tam vystaví ven a to je ten moment, kterým vy najednou zpřístupníte ten svůj kontejner nejenom všem lidem, ale i sobě. Můžete se v tuto chvíli přihlásit jako ke kolegovi na server nebo něco nebo někde. A stejně jak jsem měl na tom prvním slajdu, ten Docker pool, tak uděláte Docker pool, musel by dojel pokus 1 a stáhne se ten kontejner v tom stavu, v jakém byste si ho tam dali a už je na té jiné mašině jako dostupný k tomu, aby se z něho dali vytvořit nové kontejnery. Toto je prostě obraz. To je obraz, který jste si vytvořili, má nějaký stav, má nějaké věci v sobě, který potom přepoužíváte někde jinde. No. Takovou technickou, zjišťoval jsi, jestli se dá ta služba někam na server nainstalovat, že by si vlastně udělal svůj vlastní repozitář? Máš tam, oni mají ve Flasku udělaný svůj vlastní, nebo to, co jede jako veřejně, tak to je open sourceový projekt, který ty si můžeš nakonovat, pustit si ho k sobě na vlastním železe a to bude jenom tvůj, nikdo se tam nedostane. A kdybys chtěl... Objednávky? Myslím, že ne. Tam, nebo jsem to přehlídl, ale myslím, že tam byly tři formy těch repozitářů. Ten první je takový ten důvěryhodný. To je ten, který má to jméno jenom jedno. To bylo to Ubuntu, CentOS a tak dále, bez nějakého složitého názvu. Pak tam je ty uživatelské, to je tohleto. Pak jsou tam nějaké... Private? Ne. Ne, private se to nemenuje. To se jmenuje nějak, teď si nespomenu to jméno, ale to funguje ten taky parádní.
To je repozitář, do kterého ty nepušuješ takhle manuálně, že bys něco tady ubastil na tom, na kompu, a pak bys to komitnul a pak bys to pušnul. To nefunguje takhle. To funguje tak, že tím nabonzuješ jméno na GitHubu, jakoby projektu, ale veřejného zase, a tam máš prostě popis, to se dostane to, jak jsem říkal, že je Vagrant file, tak tady je nějaký Docker file, který popisuje sestavení toho kontejneru, tak ty mu nabonzuješ, kde je ten Docker file, a on přes webhooky je na to zavěšený, a pokaždé, když ty pušneš jako změnu v tom svém textovém popisu toho kontejneru, tak on se to stáhne, zbuildí to u nich, a do pár minut to je vystavené v tom centrálním repu. Takže ty nemusíš do něho pušovat, on je jenom zavěšený na tvůj zdrojový kód toho Docker file. A to je ten tak. A pak je ta vlastně čtvrtá forma, je potom ještě ta, že máš rozjet vlastní, já nevím, jak o tomu říkají, prostě vlastní ten repozitář na nějaké vlastní železem vlastní adrese. To jde. Akorát on má omezenou funkcionalitu, že tam nefunguje, myslím, search a ještě nějaké dvě nebo tři věci navíc. Ale jak takové to pušování, komitování, půlování, takový ten základ tam jako jede. Bychom ještě byli hlavou. No, teda si nic dělat, nosu pivu za chvíli. Nosu pivu pomalé. Jo? Do krfa. A ještě jedno, Pavel, možná si k tomu dostaneš, no. Ten šíp, ten se teda taky používal. A oni mají na stránkách, tam mají popis Puppetu. To je šíp, jsem myslel sám, to je jedno. No, oni tam mají nějak popsaný Puppet. Kdy? I ten Salt tam je. I tam je to možné. Jo, jako jo. Oficiální docela. Nevím, jestli to je na přímo jakoby u Dockeru, ale na tom Core OS je jako speciálně vykyna pro Salt. Jo, na tom to je na oficiální docela Dockeru je popis Puppetem. To je zase jenom jakoby nástroj, že když si sestavíš teda ten stroj, tak na něm spustíš zase nějaký ten aparát, aby tam doinstaloval všechny ty věci. To tam nějak je zmapované. Ale já nevím, jako to jsem moc nešel jako do hloubky. Já teď si tak začínám uvědomat, že on to vlastně člověk ani nepotřebuje, že? Já nevím, záleží na té složitosti. Záleží na té složitosti. Vlastně ale i když si tam chceš něco v té mašině spouštět. Ale víš, co je hlavní rozdíl? Že takový ten Puppet, Chef, Salt a tak dál, tam je to, o co se ty zajímáš, je nějaký stroj. Máš nějakou, ať už je to virtuální mašina nebo fyzická mašina, tak ty máš prostě k dispozici nějaký systém, nějaký stroj a na něm chceš něco rozjet. A zpravidla na něm nerozjíš jednu věc, zpravidla na něm rozjedeš webový server, appku, dáš tam nějakou tu cache, možná, že tam necháš databázy a na jiném stroji rozjedeš třeba to zpracovávání offline fronty a možná třeba nějaké logování a něco. Jako řešíš prostě, pro tebe je ten zájem stroj a na něm spustit všecko to, aby se z toho stalo to, co ty chceš. Ale v Dockeru ta filozofie je převrácená v tom, že ty vytváříš mrtě kontejnerů, které řeší jednu a ne víc věcí. Můžeš napsat jakoby Docker file, nebo můžeš udělat kontejner, který jede třeba dělat dvě služby. Ale je to netypické. Jako jak jsem procházel ty blogposty, tak co kontejner, tak to jedna jediná věc. A v porovnání třeba s tím VirtualBoxem, jak jsem to měl, jak jsem říkal, že bylo pět mašin a něco bylo nějak provázané, tak tady by ta filozofie měla být taková, že bude jedna silná mašina a tam, kde třeba stíhá, já nevím, ten Xen nebo nějaké ty virtualizační jakoby profi nástroje dělat jednotky až desítky strojů, tak ty bys takhle na jednom stroji měl být schopný fungovat s tisícovkou třeba těch kontejnerů vedle sebe. Oni jsou totiž strašně lehké, oni se odnesou tu zátěž, že by museli být napojené na vlastní systém, něco. Oni využívají ty prostředky toho systému té matky a hrozně lehkou formou. On totiž ten kontejner se chová jako proces. Jako i zrovna tak. Co se ti dělá všechny provázání mezi těma kontejnerama přímo už na tom železu? Jo. Aha. Ten uvnitř o tom neví nic. On každý ten kontejner má jednu úlohu, kterou řeší. Já jsem prostě cache. Já nevím, co je okolo mě. Já prostě vím, že tady nainstaluju cache. To je ostatně tady popsané v tom Docker file. Tohle to je, abyste nemuseli pokaždé, jak já jsem tam dělal v tom, tady v té konzoli. Já jsem tady spouštěl tohleto, to znamená spust mi z image Ubuntu kontejner a v něm spust bin bash. A teď tady manuálně apt-get něco, mainkadir něco. Prostě připravíš si ten kontejner do nějakého stavu, že nám nainstaluješ všechno, co potřebuješ, pak to utneš, commitneš to někde ven a můžeš už z tohohle stavu používat jako Dockerfile to všechno jako zhrne do jednoho souboru a potom nad tímhletím souborem zavoláš docker build, jo, a on vezme ten předpis, který je v tom napsaný a udělá z toho to samé, jo. A ta syntaxe je hrozně jednoduchá, to from říká, z jakého obrazu to má odvodit, tohle to je jenom prostě pro pořádek, aby se vědělo, koho nakontaktovat, kdyby byl s tím nějaký problém.
Run je zajímavý, run spustí příkaz, který je za ním uvedený, ale navíc udělá commit. Takže teď v tomto případě on spustí, že přidá do etc apt sources, to znamená zdroje, z kam se tahají balíčky do Ubuntu, přidá záznam tady tenhle ten, to posunul, tady tenhle ten záznam, takže změní jeden nějaký soubor na tom systému a automaticky run udělá commit hnedka. A potom pouští druhý příkaz a potom get update, takže aktualizuje všechny balíčky, které má na tom Docker mít, udělá commit a pak tomu spustí na instalovaný memcache a udělá z toho třetí commit. Takže když ti když tenhle ten Docker file použiješ k tomu, aby si ti vytvořil nějaký kontejner, tak on bude mít tři commity v sobě právě v těchto momentech. A ty si můžeš potom nějak procházet, co se během těch commitů stalo? Jo, dívej se. Když napíšeš Docker PS, to jsem už říkal, tak to jsou běžící procesy. Když napíšeš docker images, tak to jsou všechny image, které já tady mám, prostě už natáhané. Je tam uvedená i velikost, tady má, ono to je zase blbě naformátované, to teď zmenším na chvilku. Tady máš velikost, prostě tenhle má velikost 200 mega, 161 a tak dál. No a když já si vezmu kterýkoliv, třeba tady tenhle ten svůj, a napíšu docker history, myslím, že to bylo, history, jo, dívej. Tak to máš ty komity. Ty máš u každého z těch kontejnerů prostě zapamatované, pokud jsi to dělal přes ten Docker file, tam ten run. Když jsi to dělal manuálně, tak bys ten commit musel ty manuálně spustit. Ale prostě máš možnost si to jakoby verzovat. A vidíš tady ten příkaz, který se tam zrovna pustil. Jako k jakému stavu to je. Ke každému commitu můžeš stejně jako v Gitu si dát ještě svoji message, jako minus M a hlášku, jako, aby si to třeba nějak ještě okomentoval. Ale srandovní je toto, jakože vidíš, tady se fakt měnilo něco hrozně malinko, tady se změnilo 50 bytů. To je ten diff systém. To je o tom, že on o každém tom ví, jako co se změnilo vůči tomu předchůdci. Takže já bych zkoušel ty historické verze? Jo, a co je sranda, dívej se, dáš. Tady typicky si tady dáš, jakože se spouští z Ubuntu. On já teď nevím podle jaké logiky vybírá, protože já tady mám víc. A oni se dají ještě potom vyspecifikovat. Tady prostě Ubuntu se jmenuje spousta imidží. To jsou různé verze, 12.4, 10.4, Quanta, blablabla. A ty můžeš napsat Ubuntu dvojtečka třeba sausy. Jo, můžeš za dvojtečku ještě uvést ten tak, to totiž je jakoby název toho repozitáře, tak, tady nějaké idčko a ty můžeš, kdyby si chtěl tenhle konkrétní, tak by si napsal Ubuntu 2.12.10. Ale já jsem teďkom vyzobl tady prostě tenhle pokus, jak jsem dělal, a zjistili jsme, že ten pokus byl seskládaný prostě, že v něm bylo 4 komity byly nějaké. A já můžu udělat, že chci odvodit tohle z tohohle komitu. Tady to nefunguje, tak ne, ty musíš tam mít přece pokus dvojtečka a to ne. A ne, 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 ne. Já jsem to už zkoušel a tam to nikdy. Já to mám odvozené, jo, to bylo totiž odvozené od nějakého toho maintainera a tady on tam měl nějakou chybu asi. Takže když jsem to dal potom, víš, tak už to jelo. Dívej, já jsem tam vnitř. Jsem teď v kontejneru, hej, a všimněte si, jak je to rychle. On to není startování ve Vagrantu, Vagrant app a čekat půl minuty. Tohle teď už mi tady jede, ten kontejner už by teď jel. Já když si teď vytvořím jakoby mašinu s memcachem, tak já prostě teď, a to je do vteřiny, to jede. A když tam těch memcachů budu chtít mít 10, tak je tam budu mít prostě 10, hned. Jako to prostě je, to je instantní. Jako tam právě není ta zátěž, ta těžkotonážnost toho celé té virtuální mašiny. To jsou prostě opravdu jenom procesy, které jsou napojené na ty vnitřnosti systému, ve kterém oni jedou. Jo? No, tak zpátky k Dockerfilu. Tady ve stručnosti jenom uvedete prostě, z čeho je to odvozené, co se na to má spustit. Entry point je zajímavý. Ten říká, co se má spustit hnedka potom, až ten Docker najede. Teda ten kontoš. A v tomhle případě jsme tam nainstalovali memcache, takže ono ho hnedka spustí. To je ono. A ten user říká, pod jakým userem ho spustí. A expose říká, že memcache komunikuje přes port 1.1.2.1.1. Tak on ho vystaví ven. On totiž ty kontejnery, oni jsou izolované. Oni samotné, když je spustíte tak, jak jsou, tak prostě tak ničemu. Oni něco dělají, ale nemají vůbec žádné propojení s okolním světem. A tím expose říkáte, že zevnitř, z toho kontoše, si tam zevnitř ten parchant udělá malinkou dírku jako do toho kontejneru a vytáhne tam ten port ven. Jo? A už se s tím potom dá něco dál dělat. Ale pokud tohle to neřeknete, tak on je úplně zapouzdřený a nemáte se do něho jak dostat. Takže tímhle jako vědomě exponujete ven nějaký port, ale zase se nepopisuje, co se s ním dál stane. To jenom prostě víte, že aby to k něčemu bylo, memcache musí nějak komunikovat přes nějaký port, tak ten port prostě musíte vystavit ven.
těch, a to je jenom takový jednoduchý příklad docker fileu, tam je ještě dalších třeba 5 nebo 10 příkazů, které tam ještě přidávají další funkcionalitu, a tohle to je jenom tak jako zase ve stručnosti, jako jenom popis, že je ta syntaxe hrozně jednoduchá, těch příkazů je hrozně málo, a dá se s tím prostě popsat, jak se ten obraz má se skládat. Tohle je taková praktická věc, jak jsem říkal, samotný kontejner je izolovaný, ale to není to, proč to děláme, že jo? Typicky budeme mít třeba webovou apku a cache. Budete tam to mít ve dvou různých kontejnerech. A tohle je příklad, jak se to dá udělat. Ten první Docker, ten kontoš s tím Redisem, spustíte takto. Tohle už známe. Docker run znamená spustit kontejner. Redis je image, který už jsem si já vytvořil, nebo která už existuje. Ne, kecám. Image je msgr.eredis. To je ten název. A to, co je tam nové, je minus d a minus name Redis. Minus D znamená detach, jakože spustíte ten kontejner na pozadí. Ne co je v něm, ale ten kontejner. To znamená, kdybych tam ten detach nedal, tak mi v tom terminálu to zůstane viset a budu tam vidět nějaké logovací hlášky zevnitř toho kontejneru, dokud bych to nepřerušil nebo nekillnul nějak. A tím detach prostě ho spustí na pozadí a vrátíte se zpátky do toho core OS. A minus name Redis říká, že ho pojmenovává tady ten kontejner jménem Redis. Nenechá mu takové to číslo, ten hash, takový ten složitý, ale prostě ho pojmenuje nějak, jak chcete. Takže tohle spustí Redis, dá mu nějaké jméno a dá to jako na pozadí, že to tam běží pořád. Já nevím, jestli to tam má, tam má tady image, nebo ne, myslím, že to můžu zkusit. Ne, není, ale já to zkusím dát, jo, tam mám možná Redis 1. Ne. Ten list na těch. Pokus jedna v tom. Jaký pokus jedna? Jo, a tam asi nebude ten, dobročka. Images. A je tady, to nejde. No comment. Jo, já tam musím dát ještě asi, počkej, tam byl nějaký ten true. To totiž, on mi říkal, že já jsem neřekl, co se má uvnitř spustit. Já jsem mu tady dal, jakože spust mi ten kontoš z tohohle obrazu, nějak ho pojmenuj, a on očekává ten poslední ten, já jsem tam vždycky měl ten bin bash, nebo to echo, on očekává ještě nějaký příkaz, který se má uvnitř spustit. A true je nejjednodušší, jakoby v Linuxu nějaká ta, to nic nedělá. To prostě je něco, jenom aby tam něco bylo, jako. No a teď, co se stalo, že on mi vrátí nějaký hash a když si dám docker ps, tak tady není, člověče. Jo, protože já tam nemám Redis, to je zase jako, to ještě já jsem se tady tak hrál, tak ten Redis nejede. Ale důležité na tom je to, že prostě spustíte kontejner a dáte mu nějaké jméno. A potom spustíte jiný kontejner, ve kterém máte svůj vlastní appku. A zase, když se podíváme na to, co to je stejné, tak zase se něco spouští. Tentokrát je to odvozené z obrazu Ubuntu, spustí se vevnitř bash. A ty nové věci jsou tady. Minus T, minus 1 zase nechá to, že bude otevřená ta konzole, že já můžu potom nějak interagovat s tím kontejnerem zevnitř. Name, to už jsme používali v tom předchozím, pojmenují jakože to je web app, tenhle ten kontoš. A to úplně nové je toto link. A ten link říká, hele, tady tenhle ten kontejner, který právě spouštíš, mi prolinkuj s jiným kontejnerem, který se jmenuje Redis, to je ta první část před tou tečkou. Jo, to je toto. A odpovídá to tady tomuhle, kdybych tady dal prostě Pepa, tak tady bude Pepa. A za dvojtečkou je prefix, který bude použitý uvnitř tohohle kontejneru, tady do systémových proměnných. Kdybych tady napsal Radek, tak tady bude, teďkom budou tady proměnné Radek, potržítko a něco. On totiž to prolinkování funguje tak, že když spustíte ty dva kontejnery s těmahle parametrama, tak on je nějak fyzicky nepropojí, on nedělá žádné nějaké propojí, nevytváří nějaký link, ale do toho, který ten parametr link má, tak mu do systémových proměnných prozradí podrobnosti o tom, kde ten jiný kontejner, jako, jak se na něj může nakonektit. Takže on ví, že prostě tenhle ten Redis jede na adrese 172 blablabla a na portu tom a tom. A když vy si tu aplikaci napíšete tak, že tam budete jenom využívat systémové proměnné, vás nebude zajímat fyzicky, kde to je. Ono ta IP adresa bude pokaždé jiná. Když to spočíte 10krát, tak ona bude pokaždé jinačí. Ale vy si prostě tu aplikaci napíšete tak, že si vždycky šahá na tyhle ty proměnné, vyzobne si z nich, co potřebuje, a je to.
Takže zase, ten Docker interně neví nic, nebo teda ta věc, která žije v tom kontejneru, neví nic o tom prostředí, nijak si prostě tam nedělá nějaké závislosti na tom okolí. Jediné, s čím musí interagovat, je, že v systému budou nějaké proměny a v nich najde, co potřebuje, pokud to je ovšem spuštěno s těma parametrama. Pokud to spustíte s jinýma, nějak tam nenajde. To už si musíte ošetřit sami. No a to už je vlastně předposlední slide asi. To už je takový další krok, jako můžete tam dělat i sdílení složek. Tam v tom Dockeru funguje to, že když uděláte nějakou změnu ve file systému, pak ten kontoj zemře a pak ho zkusíte znovu, tak ono tam je, tam jako zůstane. Ale obecně jsou to takové zase jepice, které jako vznikají, zanikají, jde si cosi. A jeden z doporučovaných postupů je, že si vytvoříte jeden kontejner, který je takzvaný datový, a to je tady ten první. A ten má zase navíc, zase to je všechno stejné, tady ten true, který jsem tam zkoušel. No. Jediné, co tam je navíc, je zase, pojmenujeme ho jako data, aby to bylo jasné, a přidáme tam switch minus v, a tím řeknete, že uvnitř bude složka volum 1 a to bude nějakým způsobem sdílená. Ale zase se neříká o tom, kým, kde, jak a co. A pak spustíte jiný kontejner a tomu řeknete zase přes přepínač volumes from data, že prostě má přístup k těmhletěm složkám a on potom uvnitř bude nazdílený. Já potom v tom uvnitř tomhletom kontejneru uvidím ten var volume 1 a když do něho něco uložím, tak to fakt v něm bude. A kdyby se měl takovýhle kontejner do těch spuštěných 10, tak všech 10 uvidí ten var volume 1 a můžu si takhle navzájem jako vyměňovat třeba data přes ten adresář, kdyby chtěli. A jenom kruček od tohohle je jako rozšíření té syntaxe, který přímo minus v, zase adresa nebo cesta, dvojtečka cesta, to když chcete na sdílení co z té matky dovnitř do toho kontejneru, podobně jak ve Vagrantu fungoval na sdílení jako třeba z Macu dovnitř do Vagrantu nějaké soubory, tak tohle je to samé. Vy tam říkáte, že var logs se na sdílí dovnitř var host logs a to RO je jako read only. No a tu jsem u konce. A teďkom jako... se cítím, a teďkom jako, že... Kde je teda ta výhoda? Protože je to strašně rychlé, je to lehké, na jednom nějakém solidním železe můžete mít až 1000 slovky těch prostě kontejnerů. Je to izolované. Potíže je hnedka několik, že? Jednak já to prostě říkám, nemám s tím praktickou zkušenost, že bych vám tady mohl říct, jako, co funguje spolehlivě a co ne. Takové to první ošahání je to strašně zajímavé a přijde mi to fakt jako dobré, hlavně v tom, že vás to nutí oddělovat ty samostatné kontejnery malinkých jako nějakých věcí, kterých tam máte víc, ale prostě řešíte vždycky jenom jednu věc dobře. To je úplně parádní filozofie. To je prostě, co se mi na tom líbí. Takže ale... já tak přemýšlím, tak v rámci týmu se to potom můžete nazdílet a projekt se prostě jednoduše spustí, neřeší se, jestli někdo má něco nainstalované. No to teoreticky i s tím Vagrantem, jakože jo? Jako to jasně, že Vagrantu předáš celý serveru a to máš jen... Vagrantu předáš Vagrant file a tak se to zbuildí, tak on si stáhne Vagrant file a udělá to. To je jakoby podobné, protože to není jako jiné. Rozdíl je v tom, že je tam různá forma izolace. Pořád prostě ten VMware nebo ten VirtualBox vám emuluje celý kom a přece je to trochu ostinnější od toho systému než tohleto. Tohle jsou fakt jako procesy, které na úrovni nějak jádra nebo kernelu se z nich stanou nějaké ty LXC kontejnery, ale pořád je to prostě k tomu jádru blíž, než když je to celá oddělená mašina. To je asi jedna věc. Druhá je, že se s tím prostě jinak dělá. Jako, jenom si zvyknu na tu filozofii, naučit se to, zase bude jakoby blok. Já třeba neustále řeším, doma, když jsem to zkoušel, tak furt píšu git něco namísto docker, protože to má tu společnou syntaxi, to commit, jako push a tak dál, nemůžu si na to zvyknout. Ale spíš jako mě vadí, že třeba spustím ten kontejner a ve Vagrantu jsem byl zvyklý, tak se do něho SSHčku nebo vnitř a třeba se tam podívám na nějaké logy a tak. To tady nejde, tady ten Docker jede a už se do něho nedostanete, prostě on už nějak fičí jako a pokud se ho necháte otevřený, že vám jako printuje přímo do té konzole, která jste ho spustili, tak jako nevíte moc, co se tam stane. Tak teoreticky byste tam taky mohl pustit, ne? Musel byste si tam udělat SSHčko, ale to by znamenalo, možná pustíš dvě služby. Pustíš tam SSHčko a pustíš tam to, co tam má běžet. Tak to nevím. No, můžeš, ale jako je to navíc, ale jako, zase jako chápeš, idea je taková, že to, co uděláš, tak jak to je, to dáš na server, jako na produkční a jede to. A tam už to nepatří zase. Tam jsou nějaké debugovací nástroje, ale to jsem vůbec se k tomu nedostal, já vůbec nevím, jak to řeší. Ale pro mě to je ten mentální blok, že najednou něco mi jede a já se do toho nedokážu dostat. Logování. Jako jak vyřešit logování? Ono to dokáže printovat něco na tu konzoli. Logování tam lidi řeší buď to tak, že si nazdílí ten datový kontejner do všech a pak do něho ukládají normální soubory a pak jde bokem to rotují a podobně. Jiní to tam řešili,
že si udělali třeba tak, jak jsem zkoušel ten Elasticsearch s tím Logstashem, tak mít kontejner, který řeší jenom logování a ostatní jsou do něho přesměrovány přes nějakou trubku, jako nějakým vodu, nevím jakým. Řešil jsem Chrontaby, což něco pravidelně spouště. Tyba, tady to nejde. To prostě, totiž všechno, co v tom doku jede, by mělo mít povahu toho long running procesu. To by mělo být něco, co nastartuješ a jede to furt. Takže pustíš třeba ten memcache v popředí, pustíš třeba Redis v popředí, spustíš Nginx v popředí, pustíš ManagePy, start run server v popředí. Všechno prostě tak, jak ty si zvyklý to tady dělat, jako když debuguješ, ale potom na serveru to vždycky jede jako démon někde vzadu, tak tady se žádný démoni nedějou, tady to všechno jde v popředí. A Chrontab prostě tam někde jede, hlídá čas, a když se stane v ten okamžik, má něco spustit, tak udělá bokem prostě proces a ten spustí. A to tam nejde, to tam prostě takhle to. A je tam nějaká úplně drsná nějaká obcávka, jak se s tím řeší, ale zatím nevím, jak se tam jako má dělat. To já možná mám nějaký hint. Ten CoreOS jako samotný je nejenom jakoby ta distribuce, ale pak i nějakých X projektů nad tím. A oni tam mají nějaký messaging server, oni tomu říkají etcd, jakoby etcd. A to jsem pochopil, že to funguje na nějakém takovém podobném principu, nebo že to dělá něco podobného, to, co jsi říkal. Jestli ještě? Jo. Mně furt nedochází, protože to nemělo fungovat. Co? No to je jedno, to bys mi to asi stejně vysvětlal, proč ten Chrome by neměl fungovat. Tam je nějaký problém, tam dokumentují, že tam je nějaký bug s init.d, s tím celým tím procesem, že se prostě, že něco běží na pozadí a dělá to prostě ty úlohy toho Chrome. Tam je nějaký bug. Protože víš co, když nad tím přemýšlíš tak, že ty kontejnery jsou vlastně kdyby namespacey pro proces a pro file system, tak kde máš Chrome? Nahoře nad tím. Podle mě to je ten problém. Když mi jen taková vsuvka pro nás hluché, to je jenom pro Linuxové systémy. Rozchodíš to ve virtualboxu, že on nemá Linux. Tohle to jede jenom na Linuxu, jako nativně. Že rozjedeš Vagra. Je to založené na Linuxu a na jací Vagrsu. No, já mám, když se podíváte na ten CoreOS, tam je přímo CoreOS. Ale je to tak zajímavé, že bys ten Linux jako měl dát šanci. Dívej, CoreOS je přímo na nějakém železe, nebo tady jsou prostě už hotové nějaké udělátka nebo image pro ty EC2, pro Amazon a tady Rackspace a tak dál. A pro virtualizace pro Vagrant, pro VMware, Qemu. To prostě jenom stáhneš, když se třeba podíváme na ten VMware, tak tady máš prostě popis, co máš udělat a jede to. Jo, chápeš, to máš prostě hotovou tu. A v případě toho Vagrantu nebo toho VirtualBoxu to bylo hrozně jednoduché. Já jsem to pak rozjel úplně na poprvé jako, a to bylo jako jednotky minut. Dívej, toto, seš tam. Hotovo. A seš v tom CoreOS a pak tam řešíš to, co jsem tady ukazoval. Jako. To úplně boží, jako. No. Ale říkám, než se k tomu člověk tak propracuje, to ještě bude asi trvat. A to je asi všecko. To zmaloval ty. Ne, to tam ti vyprýmta někde. To už dobré. Hej, ale vidíte to, oni na tom webu mají takové interaktivní demo, že nemusíte nic instalovat, tam je takové okýnko, ťuknete to nějaký tutoriál a přímo tam ty příkazy zadáváš jakoby v prohlížeči, že to si vlastně můžeme ukázat. Jako kolem toho už vznikají takové jako projekty, které jako grafické rozhraní pro správu těch kontejnerů, jo, a tady tyhle ty věci. Jo, Django je nebo ničem. Normálně přímo takový nástroj, že se tam normálně vidíš takový ten Django jedný admin a tam vidíš, co ti tam jede za kontejner. Pak to tady ještě pustím, tři mám kešíky, jako ten Petr Plav to jede, jako dobrý psycho. No, to je ten interaktivní, ten normálně napíšete. Normálně s tím děláte jak kdyby v systému a ono tě to vede, tady ti říká, co máš dělat, a když nevíš, tady ťukneš a on ti řekne, co tam máš jako udělat, tak docker version, tady copy paste. A on říká, fajn, výborně, si fakt jako jednička, můžu jít na další. A takhle tady je jednoduchý 8 kroků, ve kterých jenom jakoby v tomhle tom je takový základ, jakože se půlne něco, spustí se to a pušne se to. No. Ale je to fakt jako zajímavé, je to prostě zase další jako celkem velký krok za tím VirtualBoxem a těma virtualizacema, takové nové, ale zase, kdybychom tady měli Mirka, tak nám řekne, že to je prostě věc roku 2004 a měl by pravdu, jako to je prostě jenom zpopularizovaná technologie, která je v těch Linuxech už strašně dlouho, ale no, dokud, no, do,
To nemáš úplně pravdu, protože ty namespacy no. Přistály v jádru teďkom docela nedávno. Jakože ono to je možná, nevím, rok nebo rok a půl, co je tak to... Tak Solarisu je to dlouhé, protože tam bylo zmíněný no, Solaris. Jo, tak to je možné, to je možné. Já vím, že v Linuxu to není úplně jako nějak hrozně moc dlouho. Ale každopádně fakt je to zajímavé. Je kolem toho jako úplně brutální boom projektů, fakt jako obrovský, kdy jako lidi dělají nad tímhletím docela šílené věci. Čak, Pepo, řekni, co mám udělat do krse, co tě zajímá. Třeba ten MongoDB. Rozjeď tam Windowsy. Mě to zajímá, dokážeš představit, co bys tom teďka z těch věcí, co řešíš, řešil? No, hlavně mi se mi líbí to, že bychom rozbili tu naši apku do fakt samostatných věcí, jakože by se nám to rozbilo. My jako máme třeba těch 5 kompů nebo 6 kompů nějak, jenže jeden, na jednom tom kompu prostě nemůžeš kupovat tolik kompů, kolik máš služeb. Tohle je jakože co kontejner, to služba, takže bychom měli databázi, Redis, aplikaci, tyhle ty tři bychom měli. A z té aplikace, tam nebudeme mít ty páční závislosti, bychom si udělali, naklonovali bychom si jako z toho další podprojekty, které by řešili. Jakoby frontu v Celery, řešili ty webové rozhraní, admin, něco, ale měl by stejný základ. Redis používáme všude a měli bychom ten datový Redis, takový ten velký, a takový ten Redis na takové ty lokální cache, pokud by tam bylo vůbec co přizpůsobovat, možná by stačil jenom jeden image. Ale my bychom si takhle definovali jednotky imageů a pak bychom prostě nasázeli a jenom si najednou železe. My bychom třeba řešili, jestli kupovat další stroje, další Amazon Amazonu, nebo jestli koupit nějaké železo jako velké a na tom to rozjet. Což by vyšlo hlavně jinak, minimálně o polovinu. A nebo si představ, že třeba ladíš ty salt skripty nebo chef skripty nebo něco takového a tady s tímhle tím ořízneš tu část, kdy čekáš na boot toho stroje ve Vagrantu. To jsi mi připomněl, ještě tam byly use casey. To je samozřejmě, že se z toho dají dělat takové služby typu toho, jak je ten virtual master nebo tak, že prostě poskytujete lidem už hotové věci na naklikání na webu a ono se jim to tam nějak spustí samo nastaví a tohle, tak to je prostě úloha pro tohle dělaná. A byl tam třeba, že se s ním brutálně zrychlí třeba integrační testy. Když je nějaký test, který potřebuje mít v databázi spoustu záznamů, spoustu nějakých závislostí a pak jako testujete několik různých workflow, prostě jestli když se uživatel prokliká tady, vyplní nějaké hodnoty, tak jestli se v databázi objeví něco a někde se něco zpropaguje a tak dál. Tak a takovýhle testů máte několik, tak přes Docker se to řeší tak, že vy si připravíte databázi s těma datama, jaké mají být, uděláte si commit a potom pouštíte testy nad tím stavem. Takže už neřešíte sestavení znovu a znovu té mašiny nebo znovu a znovu vyprázdnění naplnění databáze. Vy prostě na databázi dostanete do nějakého stavu a pak paralelně, protože to jsou procesy, to prostě nejsou mašiny, těch tam může být 100 tisíc jako vedle sebe. Paralelně vedle sebe spustíte ty integrační testy vedle sebe. Takže oni nejdou serializovaně, nestane se, že by jeden test ovlivňoval druhý, jako, a je to prostě rychlejší způsob. A co zvládne hard disk? Co zvládne systém? No já si právě jako měl tam nějaké porovnání, jako performance, protože jako typicky máš bottleneck, že jo, a... Ne, já si ti říkám, já jsem v sobotu jsem si to sedl, že by bylo dobré něco tomu jako říct. To je jenom ještě si, tak právě jak jsi říkal, že ten Vagrant, když si nazdílíš nějaké věci mezi sebou, že to je přes nějaký ten file systém, že to je hrozně pomalé. Tak jestli k něčemu takovému tam třeba taky nedochází. Že to tam fyzicky, to je totiž o tom, že to jsou ty procesy, to není celý jako virtuál. A oni mají v nějakém var něco, v té matce, v tom CoreOS, tam je nějaký adresář var něco, někde prostě Docker, já nevím, to najdeme, se můžeme podívat. Já si to nepamatuju přesně, kde to tam Docker je tady, nevím, kde to bylo, lib možná. A on tam ukládá, jo, dívej. Počkej, sudo su, cd, var, lib, Docker. A dívej, a tady máš třeba ten auth s a volumes. Vidíš to? Tam máš, tady v tom volumes je prostě, to jsou ty nazdílené složky. On to má nějak zase hashované a tohle to je to, co ty si definuješ těma parametrama a přes tyhle ty adresáře si to oni vyměňují. Jo, to auth s, tady normálně ty. Tak jestli to jde furt jenom přes ten systém? Když se tam nevytváří další nějaká podvrstva potom? Asi ne. Já jako já nevím podrobnosti. Ne, to je prostě, představ si, že máš jako oddělený namespace pro procesy, kterým řekneš, že kdyby nějaký tag, nebo já nevím, prefix třeba dejme tomu, prostě jako prefix pro proces.
ty ho spustíš, to jádro se k tomu nějak chová, když k tomu připočteš prefixovaný file systém v uvozovkách, protože jako on je verzovaný přes to RFS, tak máš nějaké, jako nějaké zapouzdření, nějaké oddělení, pak se tam, pak oni tam nějakým způsobem řeší ty síťové věci přes, asi přes socket nebo přes něco takového. A jako máš, máš oddělené prostředí, zároveň, ale to možná Michal tak úplně jako nahlas neřekl, nebo tam prostě je nevýhoda v tom, že ty sdílíš jakoby tento jádro toho Linuxu, jakoby té mašiny, jak to nevíš.